V našich výběrech si ukazujeme, že dobré telefony seženete v každé cenové relaci. Ale dneska opět přitvrdíme a posuneme se k hranici 15 000 korun. Které telefony zařadit do užšího výběru podle naší redakce zjistíte právě teď. V kategorii do 15 000 už můžete mít i nároky na design. Důkazem budiž letošní novinka Honor 200 Pro. Má robustní tělo se zakřivenými stranami, včetně displeje, a důraz je kladen na každičký detail, včetně lehce netradičního modulu s fotoaparáty. Design však zřejmě trochu zastínil podstatné věci a telefon nemá poctivou odolnost proti vodě a zamrzí i plastový rámeček. Dostalo se taky na velký OLED displej s jemným rozlišením a 120 Hz obnovovací frekvencí. Honor dbal i na výkon a nasadil solidní chipset Snapdragon 8S generace 3 a velkou půl terabajtovou paměť. Ta vám dá i zapomenout, že v této cenové třídě již tradičně chybí slot na paměťovky. Android 14 je aktuálně ještě slušná vizitka, ale pouze tři velké aktualizace příliš neoslní. Je to spíše průměr. Povedla se taky sestava fotoaparátů, ze které vyčnívá 50-megapixelový teleobjektiv nebo 50-megapixelový hlavní snímač s perfektním portrétním režimem. Trumfem Honoru 200 Pro je jednoznačně moderní křemíkovo-uhlíková baterie s kapacitou 5200 mAh a podporou 100W nabíjení, díky které celý mobil nabijete jen za 40 minut. Nechybí ani praktické bezdrátové nabíjení. Partnerem videa je Mobil Pohotovost, kde na nový smartphone získáte prodlouženou 3letou záruku zcela zdarma. Dárek v hodnotě několika tisíc na vás čeká při koupi nového iPhoneu, Samsungu, Xiaomi, Motorola a Poco. Smartphony se zárukou 3 roky koupíte přímo na mp.cz nebo na kterékoliv ze 13 prodejen Mobil Pohotovosti. Do výběru se dostala i nová Motorola Edge 50 Pro, jež nás zaujala povedeným designem s vlajkovou odolností. Záda z veganské kůže se speciální úpravou, štíhlé tělo s hliníkovými rámečky i odolnost IP68, to vše přispívá k prémiovému vzhledu. Spokojeni jsme byli taky s kvalitou haptické odezvy. Velkým lákadlem Edge 50 Pro je však i obrazovka u uhlopříce 6,7 palce s podporou 144 Hz obnovovací frekvence. Z další výbavy stojí za zmínku Snapdragon 7 generace 3, který sice nespadá do vlajkové osmičkové řady, avšak výkonu má docela dost a zároveň je energeticky efektivní. Společnost mu dělá velmi štědré půl terabajtové úložiště, díky kterému dáte rádi s bohem obstarožním paměťovkám a budete mít dostatek prostoru na fotky pořízené například trojnásobným teleobjektivem s optickou stabilizací. Motorola Edge 50 Pro je taky stvořena pro milovníky rychlého nabíjení, neboť podporuje až 125 W. V tomto ohledu výrobce navíc dodává takto výkonný adaptér a kabel přímo v balení, stejně jako ochranné pouzdro. Pokud je pro vás ale Motorola Edge 50 Pro přeci jenom velká, klidně sáhněte po sesterském modelu Edge 50 Neo. Ta má jenom nepatrně horší výkon, ale je zásadně menší a řadí se spíše ke kompaktním mobilům. Disponuje 68W nabíjením, zvýšenou odolností či půl terabajtovou interní pamětí. Nechybí ani příjemná veganská kůže na zádech. Značka Poco zpravidla oslovuje uživatele prahnoucí po co nejvyšším výkonu. A nejinak je tomu i u modelu Poco F6 Pro, které láká chipsetem Snapdragon 8 generace 2, tedy bývalým špičkovým typem od Qualcommu. Podstatné však je, že do hranice 15 000 korun pořídíte Poco F6 Pro s velkorysou terabajtovou pamětí. To je zpravidla 4x více než je obvykle. Nadchne i špičkový OLED displej s vysokým rozlišením a 120 Hz obnovovací frekvencí. Hráči tak s mobilem budou maximálně spokojeni. Poco naopak šetřilo na fotoaparátech, kdy za zmínku stojí jenom hlavní 50-megapixelový snímač s optickou stabilizací, který fotí celkem dobře ve dne i v noci. Teleobjektiv bohužel úplně chybí a ultraširokouhlý objektiv je zase pokažen jenom 8-megapixelovým rozlišením. Chuť si lze spravit baterií o kapacitě 5000 mAh a především ultrarychlým nabíjením, kdy celý mobil nabijete za pouhých 19 minut. Zaměření na výkon a displej je vykoupeno absencí zvýšené odolnosti a bohužel i nepodpoře eSIM, což je trochu škoda. Nedostalo se ani na podporu bezdrátového nabíjení. Jak možná tušíte,
Galaxy S23 FE je takzvaně fanouškovskou edicí vlajkových modelů, u které se výrobce snaží nabídnout zajímavou výbavu za přiměřenou cenu. To se zpočátku u Galaxy S23 FE příliš nedařilo, ale rychlý pád ceny zajistil, že je z něj konečně zajímavá koupě. Spolehnout se můžete na kvalitní materiály, dobré zpracování a zvýšenou odolnost proti vodě a prachu IP68. Poměrně masivní rám a ostré přechody mezi ním a displejem jsou však důvodem, proč se telefon méně pohodlně drží v menších rukou. AMOLED displej je u Samsungu osvědčenou jistotou a zárukou kvality. Dojem však lehce kazí zbytečně velké rámečky. Rekordy ve výkonu Galaxy S23 FE sice netrhá, ale Exynos 2200 stačí i náročnějším uživatelům a netrpí přehříváním. 8GB ramka je dostatečná. Naopak nepotěší 128 GB úložného prostoru, která se jako jediná varianta vměstná pod hranici 15 000 Kč. Zejména při sdělení, že s paměťovkami si mobil neporadí. V telefonu je nyní Android 14 a obdrží ještě 3 velké aktualizace a zhruba 4 roky bude dostávat bezpečnostní záplaty, což není špatné. Trumfem Samsungu jsou foťáky. Najdeme na zádech hnedka 3 a kromě klasiky v podobě hlavního a ultraširokouhlého objektivu je zde i teleobjektiv, který konkurence bohužel zpravidla neumí. Pokud tedy rádi fotíte s bezztrátovým přiblížením, neměl by vám Galaxy S23 FE zmizet z ušího výběru. A to i přesto, že spíše průměrná výdrž je potržena pomalejším nabíjením. Jeho korejský výlet však zakončíme pozitivně podporou bezdrátového nabíjení. Xiaomi 14T patří mezi nejmladší mobily dnešního výběru. Jde v podstatě o vzdáleného příbuzného vlajkové řady, díky čemuž můžete mít vcelku vysoké nároky. Těšit se můžete na kvalitní AMOLED display nebo zvýšenou odolnost. Naopak v této cenové kategorii zamrzí, že Xiaomi nasadilo plastová záda. Opřít se můžete o výkonný chipset Dimensity 8300 Ultra, obří porce operační paměti nebo velkorysé půltrabajtové úložiště. Samozřejmostí je Android 14 s příslibem 5 let aktualizací, což je jistě vítaná nabídka od Xiaomi. Baterie 14 Pro má tradiční kapacitu 5000 mAh, avšak nabíjecím výkonem 67 W vyloženě neoslní. I tak ale na nabití nebudete čekat více než slabou hodinku. Více zamrzí, že mobil nepodporuje bezdrátové nabíjení. A to byly všechny telefony z dnešního výběru. Pokud vás napadají nějaké další, určitě je napište do komentářů. A pro více informací a taky odkazy zaměřte do popisu videa. Díky a uvidíme se u dalšího výběru.